Dámy a pánové, nechce se mi tomu ani věřit, ale celá GTA crew v GTA Online v roce 2024 je tady. Vítejte, hoši. Kamo, cože? Rád vás vidím a nechce se mi tomu ani věřit. Hele, je na čase, aby jsme se pozdravili prostě. Naším stylem, jakože do sebe budeme bourat, jo? Ano, je za slipstream a ketchup. Ne, vypnul jsem slipstream a ketchup, protože to jsou dvě nejhorší věci, které kazí GTA Online. A tak odmítám tady ty noobský taktiky. Ale tak to není GTA, kurka, on předtím to vždycky byl zapí, já si to pamatuju. Ne, protože ano, jsme přesně, nevěděli, jak to vypnout, ale prostě když přestaneš být špatný. Já jsem věděl, jak to vypnout. Wow. Takže jsem myslel, že to tady do mě pošleš. První wallride, tak co, hoši, pamatujete si wallridy? Hoši, kdo to byl? Kurňa, Pamatujete si wallridy, hoši, co? No, to byla nejoblíbenější část GOPů, kámo. Jsem první? Jo, jsi první. Je vidět, že prostě Bak si to pamatuje. Ne. Co stalo? To nikdo neviděl. Jsi spadl. Ne, počkej, Honza tady na nás před natáčením flexu, že už natočil mezi tím 500 GTAček, takže já se pokládám. No já na něj taky vsadil peníze. Ale teďka hrozně, tyjo. Jakože je to pravda. Mezi tím, co jsme neměli jako kompletní GTA crew, tak jsem natočil i s Bugsem jako pár GTAček. Podle mě od té doby třeba 10 jsme jich mohli dát. Já jsem taky trochu jako vyklikanej. Jseš taky trochu vyklikanej. Jak je to obtížný, Honzo, to bys mohl říct. Tady to je jednoduchá mapa, tohle je nejlehčí mapa dneška, kterou jsem si pro vás připravil. Že je jednoduchá, kámo, já jsem ještě nedal ani ten první wallride. Cože? Ne, Honzy. Já jsem to 2 roky nehrál. Kubo, nevymlouvej se. Je tady nějaký noob mod, nebo ne, není. Že... Není, a Vedry, já jsem to viděl, Vedry, já jsem viděl ten pád. Neviděl jsi nic, Vedry. Já jsem viděl ten pád. Jak je to můžný, že bys to viděl? Kámo, já to nedám. Já na vás totiž čekám. No já čekám prostě jako na Bugse, víš. Já jsem přesně slyšel, že Bugs je první. Ne, jsem rád, že jakoby nejsem ve stresu, že jakoby nemám muž na krku. Ale jdeš dobře teď, jenom to zatáčení nedržet, ale jenom poťukává. Kamo, no, dobrý, okay. Tak my jedeme. Stačilo by. Oši, já proč jsem chodil? Tak jo, 3/4 GTA crew, je to tak, je to tady. Jako lidsky. A kde je to, Kuba? Na tom prvním wallridu. Ještě. Jo, ne, nesmíš. Ono je jako, já chápu, že Roblox se moc nepřenáší do skillu vyjetáčku. Právě. Prosím? To je prostě jiný. Já tam budu GTA Only kanál a budu jenom Worldlife Only to bude kanál. Prostě já budu a po 5 letech se vrátím. Na GTA 6 budu ready. Jako, je pravda, že ty jsi asi přestal teď hrát úplně GTAčko od té doby, co jsme hráli roleplay, že jo? Já jsem byl naposledy zapnutý v roce 2022, si myslím. 22? Tak to není tak 20 let zpátky. 22 je 2 roky zpátky, kámo. No, jakoby, když by to bylo třeba prosinec, tak zase tak ne, ale jakoby... Ne. Ani ne vlastně, to je pravda. Já nevím, podle mě naposled, co jsme točili, to budou vidět diváci, prostě... No, prostě tak, no. Jakože to je prostě unikátní událost. Měli bychom, já se divím, že prostě jakoby videa z GTA crew nejsou prostě na Wikipedii, prostě od nějakého roku, že to jako vzácně. Ne, na ČSFD není označený jako pořad prostě. Prostě jako 100%. GTA crew seš. To je jako, prostě, to je jasný. Prostě už jsi Shawshank, pak je GTA crew prostě pořád, pak je všechno ostatní, jako... Jo, to bych dokázal pochopit prostě, ale musím... Teďka zpátky k tématu. Hauzy, jak jsi na tom? Už jsem dal první volaný. Nice, to je let's go! Ale tam to je všechno o natajmování, tam to je prostě o přenesu váhy, o momentu. Jo, že přenesu prostě, váhy? No přenes, chápeš, jakože přeneseš tu svoji váhu auta. Jaký fyzik? No tady v GTAčku musíš používat fyziku. Jo, já jsem se v GTAčku naučil víc fyziky, než prostě ve škole. Fyzikru? Ne, tady to je jiná crew, tohle z toho je GTA crew. Okay, sorry, já jsem se teďko probudil. Ne, v pořádku. Já už jsem to pochopil, tvůj pep talk byl velice užitečnej. Už užívám fyziku. Ano, moje učitelka ze základní školy by měla radost. Yes, let's go! Ježmada, teď se mi stala taková věc. Já prostě jsem ve videích mluvil o tom, jakým způsobem jsme fungovali na němčině. A jak jsem slíbil, že už nikdy nebudu mluvit německy. A teď jsem potkal svoji paní učitelku na němčinu, když jsem se byl podívat na maturitním plese mojí školy. No. A říkala, já jsem viděla ty videa a já jenom... Jejda!
GG next. Ale mluvil jsem tam hezky, takže to bylo všechno v pořádku samozřejmě. Takže bacha na to, co budem říkat ve videu. Přesně, bacha na to, co budem říkat teď. Hoši, ne, že mě prásknete, že jsem někde mluvil německy, jo? Aha, já. Já jsem jí slíbil, že prostě nikdy v životě německy mluvit nebudu. Už ve škole, když jsem odcházel. A nerad bych, aby prostě si myslel, že jsem porušil tenhle slib. A co jsi za známky? Žeš toho? Kamu, to nemůžu lepítat, asi. Kamu, jsem youtuber, jaký si myslíš, že jsem měl známky? To je jedničky, samozřejmě. Jakoby z GTA skillu 1. Z GTA skillu 1. Jo? To jste měli ve škole, jo? Wow. Jo, my jsme se normálně vyučovali skill testy. Vy ne? Jo, tak to vysvětluje hodně, to jo. No, já si říkám, že to vysvětluje hodně, když vás vidím, jak to hrajete. Ale, zase brzdí kovboji, jo. Jak jste na tom vůbec? Jsme ti za zadkem, určitě. Jo, Bugs je za mnou to minutu 10. Mluv za sebe. No to si myslím, že jsi trošku předal. Jo, Bugs je minutu 10. Za mnou, no podle, jo, promiň. Vedry je za mnou minutu 50. Ne. Bugs je o minutu 10 za Vedry, to možný? Ne. Ty už to dokončil? A pak 2:50 za Vedrym je Kuba. A tak to není zase tak hrozný. To není jistý. To není tak zlý. Ono to možná jenom dokončil, ne? Ne, nedokončil. Ale dobrý je, jakože tady nás víc, tak nedostaneme DNFko. Všichni. No, jako Kuba jenom dostane DNFko, si myslím. Jak? Jako, hele, jsi prostě odepsal. Ne, Kubo, ty ani nevíš, jak já neříkám, já nepřiju jako špatný věc nikomu, ale ty víš, jak je to dobrý pocit. Ty nemáš tu historii prostě, jak jsem zmetem točil, prostě tolik DNF. Já jsem jo přesně, já když točili oni ve dvou, tak Bugs měl DNF a když ve třech, tak já měl DNF, takže jsem rád, že tu štafetu někdo přebírá. Takže proto mě jste nevyhlásil v podcastu, že jakoby, vy jste mě přinutili se mít prostě nůž na krk, že prostě mě ano. Prostě ale, yes. Je to takovej, psa, kterýho nemám. Říká se tomu jenom syndrom padajícího trusu, slušně řečeno. Jo, protože když jsem hrál s Bugsem, tak Bugs dostával DNF. Když jsme hráli s Bugsem a s Vedrym, tak Vedry dostával DNF. A teď prostě jako ani jeden z nich už to DNF dostávat nechce a je na čase, abys přišel ty. A možná prostě nějaký to DNFko vzal, no, jako chlap prostě. A já dneska volám mámě a říkám jí, hele, já jdu točit z GTA klub, prostě oni prostě chybím jim, prostě jim se stejská, prostě musím s nima jít a mamka, jo, jsi prostě dobrý kluk, že jdeš s nima točit, prostě jsou to dobrý kámoši. A oni jenom jediný, co chtěj, nebejt, jako, DNF. Já jsem dneska 10... prostě měl mít rande a říkám, hele, promiň, já od 14:00 nemám čas skoro do večera. Ona jako, proč? A říkám, točím z GTA Crew. A ona mi říká, jako s celou GTA Crew? A já, jo, s celou. A ona říká, v pohodě, skipni tohle rande a všechny další, který budeš potřebovat. Je to pochopitelný. Ty krásu, to je prostě, tak to má být. To je jako, kámoš, prostě ví, co je dobrý. To je jako... Tam, ještě 10 videí natočíš s náma z GTAčka a pak přizvem někoho pátýho, kdo bude dostávat DNF, jo? To bychom si mohli dát jako pravidlo. Obchod. AIko, já zaplatíme nějaký AIko, který prostě... My ani nemusíme vlastně programovat, že? On prostě jenom bude stát na startu a bude DNF. Počkej, já se jdu podívat, kde je Kuba. Ne, prosím ne. Hele, není tak zadu. Není, a já už vidím zadu. Někoho z vás, ty tam padal dolů. Ne, to já jsem nebyl. Počkej, Vedry vede, hezky. No, já jsem opustil. Ne, jo, děkuji. A jste oba dva na stejném checkpointu, když se dáte Y, ne, tak vpravo dole máte číslo checkpointu, kolik máte? 22. 23 mám. To je dobrý, Vaxi, hezky. Já jsem nebudu koukat, kámo, to je jako když si nestoupeš na váhu prostě, já jo, tam nechci tak, vidět. Takže když mám 33, tak... Dalulu is the solulu. Asi story of my life. Tak je asi na čase počkat, možná. Už máš kolik? 33, 34. Ty máš 33, ty. No, teď si jdu pro 35. Teď mám 36. Vidíš, já nevím, vůbec? Kam dál jet, jako. Hele, hoši, víte co, já vám budu dělat asi totiž mentální tu, jakoby podporu. Jako, že... Jestli jste no, na té šipce, tak tam, když dojedete, tak se musíte otočit a jet po ní zpátky. Děkuju. Jo, tak to už vím, kde ale seš. Ale Vedry, tady jako není místo. Ne, je tady místo pro nás. Já poslouchej, já jsem před checkpointem.
prosím tě, nedělej mi to. To prdala. Jsem rád, že jsi tak strašně rád, že tohle netočíš. To, to díky, opravdu. Roxy, díky. Ty co jsi tam stalo? Ty jsi fakt dobrý kámoš. Co jsi tam stalo? No, řekněme, jak jsem měl po té šipce, tak Bugs prostě mi udělal místo, abych jako... No Bugsy, ale teď už jako, hele, já jsem mnohem blíž do toho checkpointu. Teďko, ne, Bugsy. Tady není ale místo prostě pro nás pro oba. Na té šipce není víc, že do místo. To, já vím, že s tím neměl problém, jo. Tak... Co, Maxi, ale víte co, já vás jdu spektejtovat, počkejte, já to dovědeším. Musíme z toho udělat souboj. Jo, je tohle, co to byla krásná 10-minutová mapa. Ne, spadnete oba, když budete soutěžit. Já souhlasím. Už jdu spektejtovat, takže vteřinku. Já si vás načtu. Ale dobrý je, že Vedry teďka spadl, takže... Aha, je takhle. Jenže Maxi, kámo, to je fakt, ale kdo to vymýšlel, tohle mapu? Ale teď si musíte říct, jako musíte si dát přednost, jakože... Ne, kapeš. Tohle na kamenu, Vedry, já jsem u toho checkpointu zase, to mě nemůžeš udělat, počkej, trošku to couvni, nebo to taky, to couvnutí. Tak ale dělej, vem ten checkpoint a já už kámo, já potřebuji jet, já tady ztrácím drahocenej čas, jako ale to už to dokončil, jo. Ztrácím mega čas, já jsem to dokončil, takže prostě druhý člověk rozhodne o tom, kdo bude DNF. Ne. Tak pojď, jdeme. Jo, čum, po zpátku, na poprvé. Jo, takže Bugs teď spadne, zhruba za 3 vteřiny. Na ten drift. Jo. Kdo má červený auto? Chcete... Kuba. Nikdo. Chcete vědět, my jsme totiž pojmenovali tady několik různých stuntů po různých lidech. A tady to, co teď děláš, Vedre, jak musíš přejíždět přes ten roh, jo, my tomu říkáme, je to prostě jako rohová zatáčka. A my jsme to nazvali jako Pedrův paradox, protože když jsme tohle jednou s Pedrem hráli, tak on absolutně nechápal, že prostě musíš vyjet trochu dřív, aby si nespadl. A pojmenovali jsme to po něm. Potom další věc jsme pojmenovali třeba po Tomášovi Trubky, protože to je věc, kterou nenávidí, a lidi to pak začali dávat do těch map, takže je to už taková krásná jako rodinná hra v podstatě. To je hezký, tyjo, to je, fakt má to lore svůj vlastní a to je prostě krásný. Jako prostě je možný, že teď, když bychom natáčeli často GTA, tak se DNF prostě může spojit s Kubou, ale... Kámo, DNF merch se udělají Google. Kdybou udělají DNF merch, prostě s velkým nápisem Did not finish. Ale to už je, zahraný, to už je zahraný. Jo. Ty jedeš do cíle, Vedry. Udělají si prostě takhle merch, I always finish last, a myslím si, že holky to strašně ocenějí. Kdybou nemusíš to couvat, kdybys nechtěl. Dá se to jít normálně do porovince. To mluvíš na mě? Jo. Já trénu couvání. Jo takhle, tak jo, tak mezi tím, co House bude couvat, se tak se jdeme podívat na Bugse, protože za chvilku spadne a pojede to znovu. A pojďme zjistit, kdo získá druhé místo, protože druhé místo je v podstatě takové pomyslné první místo. Mezi váma dvěma. Děkuju. Ale já si myslím, že tohle bude úplně plynulá cesta, tady absolutně není důvod, proč bych to nedal na první. Tady je wallride a pak v podstatě cesta do cíle skoro. Okay. Pár checkpointů zdarma. Pořád tam jsou místa, kde můžeš spadnout, Bugsy. Pořád. To není možný. Vedry tě minule na wallrideu porazil. Ty vole, tak tohle nevím. Tohle to dáš, tohle se nedá spadnout. Kamo, nelíbí se mi to. Mám pocit, že Bugs vyhrál. Okay. Myslíš? Brbrbe. Bugs má teď checkpoint číslo 36. Já jsem pořád. Takže když jste byli na šipkách, byl jsem zhruba zde. Ty kráso. No ty to ale cheatuješ nějak, já nevím jak ještě, rozumím. Ale... Je to všechno vidět na videu. Vždycky ty mapy hraje byl dopředu, aby věděl, tak, co tady je. Stoprocentně, já je mám natrénovaný a přesně proto večer. Prostě to dávám. No, chápu, a Bugstrix jede pro poslední checkpoint této mapy. Jak nic, hoši. Kurňa! No a teď je teď samozřejmě otázka. Teď bude samozřejmě otázka. Počkej, to není hotovo ještě. Ne. Je to hotovo, tady jdeš dolů, tady skočíš a v tamhle tom hangáru je cíl. No a teď je otázka, jestli Vedry dostane taky DNF nebo ne, protože vy jste byli hodně vyrovnaný. Ty seš pořád tam? Rádio, ne, přece mě v tom nenecháš. Tak no, pojď pak si, prostě. Já nenechám, já dostanu DNF taky s tebou. Plácni to tam. Nemají countdown už a rozdám dvě DNFka nebo ne? Jeď do toho cíle prostě, jeď do něj. Díky moc, Bugsy, díky. Právě si dal kámo, prostě jakoby dvě DNF. Já už jsem v tom s tebou. Ale to, no, Vedry, on mě říkal, já jsem nevěděl, že to takhle bude. Co by nebylo fair, Hauzy? Díky, Bugsy, jsi kámoš. Počkej, ty už jsi tady, ty jsi dohnal Vedryho. Jo. Aha. Tak vy už jste byli stejně. No nevadí, tohle byla první mapa jednu stranu. Dnešního dne. Pojďme si dát druhou mapu.
z kompletní GTA Crew. Poctivá americká liftnutá dodávka. Doufám, že jste připravený na něco takového. To je nádhera tohle. Absolutní pecka. Měla by to být o něco těžší mapa, jestli vás to uklidní. Výborně. Díky moc. S velkým autem. O něco málo. Víte co, já vám dám náskok. Já vám dám náskok, ať taky jste vidět. Ty jsi hodnej, já. To se mi vůbec nelíbí. Já, už jsem no, ono to skončí jako za pár chvil. Nedávej mi pit manůvr, prosím, Maxi. Pojď jedna vena. Ta dodávka vůbec nejde. Čeká nás 18 checkpointů, jestli vás to uklidní, to o něco méně checkpointů, než jsme měli předtím. No výborně. Tady já nebrzdím. Přejdě mi slipstream mimochodem. Já budu hlasovat, budeme hlasovat o tom, jestli House, to ne, ty víš, co máš udělat potom na svoje GTAčko. Hele, na svém GTAčku si slipstream klidně zapni. To je, a já myslel, že to je krásno. Fyzický, jak jsem se tomu snažil vyhnout. Ne, to je boost. Boosterino. No, oh! Banger, tak jsem poslední. Promiň. Tak vole, maličkej šuk. Jsme nemáme bourat. Promiň, já jsem... To ani není fyzicky možný. Já jsem byl boostnutej. Mente, ale já nebrzdím. Já taky nebrzdím. Ale. Já jsem teďko viděl všechny brzdit. Proč pro se poslední, to mě vůbec nelíbí. Já vždycky jenom, to je taková ta klasická znervozňovací taktika, že za někým jedeš, troubíš a říkáš, já nebrzdím. Můžeš jednou spadnout, Mente? Tak jo. Prostě pokazit to. Jedem! Ale můžeš jít laskavě, vole, do prdele! Spadnul jsem, že seš to ty vedry, spadnul jsem. Jako, děkuju. Jako seriózně jsem spadl schválně jenom kvůli tobě, abych ti udělal radost. Počkej, ale vy nejste ani tady. Co se nám stalo za interakci? Hej, můžu se ptat, co se děje, já jsem spadnul úplně zbytečně. Tam jedeš, prosím. Ne, já jdu na jistotu, nechte mě být. Ty jsi úplně vrcku zase? Jo. Říkáš, že si taky nebudeš smát, že jde pomalu. Tady čuchám z dvě výfukový plyny, ty vole, to je... Čukaj, kamaráde, hoši, počkat, musíme dát sraz. Mente, já jsem pro, abys na nás počkal, neříkám, že to potřebujeme, jenom že bys si dal takovou malou pauzu. Ale ne, že mě to budeš blokovat. Tady to není nic těžkého, nesmíte se prostě jenom zastavit. A Kuba se dostává do vedení. Kuba se dostává do vedení. Tak si když ho teď schodíš, tak to třeba už nikdy nedá. Ne! Hoši, odcházím, já jdu vymýšlet svůj DNF merch, ty vole, to není možný. Tak tohle je tragédie. Já taky, ale, dobrý. Ale nemůžeš říct, ne, byla to dobrá práce, příště to zvládneš, ne, vole, že to je tragédie. Promiň, já se to prvé učím. Můžeš mě tam, nechceš na mě najet trochu, že bychom tam udělali takovou jako pyramidu? Já na to můžu najet, ale podívej se, teď oni se sem nedokážou dostat ani bez toho, aniž bys blokoval a ty jim chceš blokovat. Uvidíme, co na to řekne Vedry, on se plně neuvědomá, jako co tady máme za... No tak jo. Čes Vedry! Hej, nechceš se hnout, Maxi, děkuju. Nežíš, aha, jo, takhle. Čekám ještě na Kubu, ne? Já přemýšlím, jako, co je tady jako nějaký stejné, nemá přece na práci. Ale teď, když spadneš, Kubo, tak jenom říkám, že jedu dál, jo. A jeď plyn. Tak a jeď před náma. Mě to pomohlo. Nebrzdíme, hoši, zase. Nebrzdíme. Vláček. Vláček. To je vláček tohle. Hoši, tohle, to bylo krásně. Jsme fakt lobotomové, absolutně. Rozhodně jsem nebrzdil. Mně se líbí, že prostě jakoby se vidíme třeba jakoby na tom natáčení po x letech, ale prostě jakoby náš humor a mentální věk zůstal absolutně stejný. Já jsem si to se už nikdy nezmění, kámo. S tím už jsme zasekli do konce života. Ano. Já se hrozně těším, že prostě ještě než vyjde GTA 6 a budu mít dítě a tomu bude třeba 12, tak s ním budu hrát prostě to GTA 5, ty skill testy a budu se k němu chovat tak, jako se teď chováme ke Kubovi. To je správný rodičovství tohle, tak to má protože pojedu a budu troubit a budu říkat, nesmíš být špatnej. A to je projev lásky prostě. Já se těm osmlouvám. Já tady komentuju, kámo. Tak to je ale teď. Cože, kámo, co to? Vždyť jsi udělal bylo, že je teď to stejný. Ne, to je kampaň. Vždyť jsi udělal to stejný. Ty, Já jsem zbrzdil. Promiň, musel jsem zachránit Kubu, ale on nechtěl být zachránit. Prostě udal momentum a já jsem ho prostě nedokázal zpracovat. Ne, to není tady to zrovna nebylo o žádný moment. Jo, možná to bylo o momentu, asi to bylo o momentu. To dáš? Počkej, Ráďa, to už dal? Je už dávno, já tady celou zlubu jsem zasekl hned na tom momentu. Další. Nech toho! Proč bys to dělal? Počkej, já nebrzdím. Já si přeju světový mír, bych jenom chtěl říct. Hej, jak jsi to udělal, kámo? No, držíš Včko a Sko a driftuješ.
Včko a Sko, jako dopředu, dozadu a k tomu zatáčí. Aha. Mně se líbí, kámo, že vždycky, když ti tady tu věc ukážu, tak jsi stejně prostě překvapený. Prostě, ať ti to ukážu poprvý, nebo teď třeba po šestý, tak ty jsi vždycky úplně stejně překvapený z toho, že něco takového funguje. Hecky. To je boží. Já nevím. To je stáří. Ale je to dobrý, fakt jako, že to Včko a Sko doporučuju. Jako tohle je game changer za mě. Tak jo, já už jsem u vedryho. Akorát jsi chtěl na to mířit na špatný směr? Já tohle nedávám, ne. Počkej, já se dostanu jenom k té těžké části. No a... Jak ty těžký část, jak jsi to projel? A co je ta těžká část? Jako to je až tam, nebo? Ty vole, ty jsi takovej had. To je karma, to se nazbírá. Ale prostě jsem to absolutně jako nezužitkoval, jeď. Na. Jako má to tenký kola, no, to je pravda. Ale ta těžká část je někde tady za tím checkpointem, že tam to je falešný checkpoint. Jak falešný checkpoint? Oni jsou falešný checkpointy. A kam jsme vzal house? No, nikam. Právě že nikam. Dobrý, tak jo, já jedu dál, hoši. Já to dokážu najet, kámo. Já už tebou točit nechci. Proč se mnou nechceš točit? Já mám pocit, že prostě... Je to skill issue, kámo. Já to chápu. Kámo, v mém věku už to není možný toto zvládnout. Chápeš to? Taky ne, ale podle mě to není jako tak hrozný, jak si to představujete, jako... No. Hele, i po 30 se dá prostě jako být dobrý. Ne. Ukaž mě člověka, co po 30 tohle zvládne. Tak třeba Bugs. Já vím, že mu vypadá třeba na 40, ale jakoby ještě ne. Ještě ne? Ale já jsem jako reálně takhle, mentálně jsem myslím 12, ale jako pocitově fyzicky tak maximálně 20. Jo, no tak to je dobrý. Ko? Hele, tady to je fakt jako primitivní teď. Pokračuju dál na checkpoint číslo 12 z 18. Do prdele, ne. No Vedr, ty jsi to teďka dal. Já tomu nemůžu uvěřit po tolika pokusech, ty krásu. Tady to je nádherná pasáž. Krásná přímo. Máme se na co těšit. Úžasná, tady byly checkpointy zdarma, fakt jednoduchá jako věc. Já třeba nechápu, co tady jako mám dělat. Ale já jsem naprosto spokojený, prostě podle mě výběr dnešních map je úplně jako masterpiece. Tam... Můžeme se bavit o politice, nebo o AI-ku, nebo o Apple Vision Pro, nebo o něčem aktuálním, a ne o Housy, tom, když teďka zmáčkneš Y, kolik tam máš čísel? Jo no, kolik tam máš čísel? Wrong way. No ale kolik tam máš čísel? Jakože... Pravo dole. Já nechci odpovídat, to je jako když se na nikoho neptáš na velikost penisu nebo na kolik vydělává, prostě to není vůbec místnej dotaz, kámo, nechte mě bejt. Hele, jakoby jsou věci, které prostě už jakoby byly odhalený, stačí se podívat do Forbesu. Na penis prostě jakoby je zase receptář prima nápadů, takže... Aha! To bych se podíval. No, ty jsi se kupal poslední vydání. Já odebírám pravidelně, ale... Je to vidět. Takže jako by tady... Já jsem trénoval na tyhle ty skill testy, tak jsem neměl čas na nic jinýho. Tady ty věci ale... prostě... A hlavně to můžeš jako odpozorovat, že jo? Protože to je jakoby součet, když jakoby tvýho rozpětí palce a malíčku. To hoši, můžu to mi vysvětlit, takže prostě jako... prostě mám pneumatika z ničeho nic. Hřebík, já jsem ho tam omylem vysypal, promiň. No. Já to nedám. Hele hoši, co máte teda za checkpoint, Kubo? 10. 10? Nemáš 10, kámo, máš míň. Mám? Hej vole! Já nevím. Jste podpořili, dobrá práce, Kubo. Ale já nevěřím, že máš 10. Já nevím. 10 je sakra málo, jenom bych chtěl říct, že 10 je sakra málo. Budeme hlasovat, kolik si myslíš, že má? Třeba 6. Já mu mega věřím 10. Na nejvej 6. Ty vole, já se z vás fakt jako, to je nechutný, co vy mě tady provádíte. Já tady budu ta oběť, ty vole. Ale já už jako oběť ze sebe děláš sám, jako pojďme být upřímný. Rozhodně. Kdybych byl dobrý, tak nejseš oběť. Kámo, to taky nemusíš říct děti, kámo, vole, vy si nedějte děti. Ty vole, prostě ten kámo. Tati, mě zbyli ve škole, prosím, jsem úplně slabý, nikdy jsi nedal na žádný sport.
Nedělej ze sebe oběť. Ale prostě jako, promiň, Kubo, ale prostě tahle stavba. Vy se všichni potkáte před cílem, hoši. Vy se všichni potkáte před cílem. Tady konečně nějaká jako lehce, jako spicy část. Lehce ne spicy, ty jo. Ty kráso, no tak tady se potká, hoši. Kubo, vůbec se nestresuj. No potkáte. Co tam je mentor, ty vole? Hele, je tady wallride. A na tom wallride je vrtule, která se točí. A vy musíte natajmovat. Je tady několik těch vrtulí, který se točí. A pak jakoby průskok úzkou částí do cíle. To je v pohodě, já vezmu DNFko. Ne, někdo z vás to bude muset dát, já vám nedám DNFko, sámoši. Ale já vedr mu věřím. Děkuju. To je... No, můžeme vycházet z toho, že prostě když se všichni odpojíme, tak je to jako DNF. Ne, to mi přijde slabácký, to ne. Jediný problém je, že já nejsem schopen se dostat ani přes ty normální skoky. Vedry, na jakým jsi checkpointu? 13, to není špatný. To je dobrý. Nemůžu to jak prostě... vole, to není špatný, máš se mu vysmát a nevěřit mu to. Jak jsi tam dostal? Ale... jsem na 11. Vone pak 2, tam máš úplně zadarmo, jakmile dáš tu 11. Počkej, Kubo, jsi reálně na checkpointu víc, jsi třeba 6? 10, vole, lidi to říkám. Jo, ne, už ho vidím, on mě dotahuje, což je v prdeli. Tak to jo, tak to je dobrý. Já, hele, víte co, já se na vás jdu podívat. Chtěl oficiální omluvu. Kdyby už to dokončil, mente. No tak já jako jsem tady chvíli čekal, ale... Ty jako, jsi, já se na vás jdu dívat. Checkpoint 18. On, ale 18. On nás tady smurfí, ty vole, on si na nás tady pozval do videa. Na mě se nedívej, Bente, prosím, dívej se na Kubu. Já se první podívám na Vedryho, okej? Hned se cítím pod menším atlakem. Jo, ve skutečnosti se koukám na Kubu, ale řekl jsem, že koukám na tebe. Já jsem se cítil, že mám svůj chvilku slávy. Ne, koukám se na tebe, teď jsem to překlik. No, ne, tady teď se na mě nekoukej, teď to podělám. Ty krása, ty se toho nebojíš, tam je s ním většinou pomalu. Právě pomalu mi to instantně spadne, já to musím právě takhle. Ještě, co mám ty viděl v té úrampě? Hej, musíš vjet nahoru a tam tě to odrazí potom na druhou stranu. Chceš pro ty? Uvidíš. Jak se nasměrovat prostě úplně perfektně, Vedry. Aha. Když jakoby takhle k tomu dojedu, tak se dám pohled jakoby zepředu, že skoukám zepředu na tu dodávku. Počkej, jak můžeš měnit pohled? No, jako myší. Aha. Myší se najedu jakoby dopředu, abych viděl ty kola. To mi nejde. Kubo? Cože? A ano. Musíš vždycky doprostřed. Já nejde měnit jako pilný. Jako mám se rozjet jako dopředu dozadu? Ne, pak se zvisíš tady taky, ach jo. Večka, vždycky cítím. Vždycky na chvilku cítím speciálně, ty jo. Prostředku, tam je taková rampa, která tě potom vystřelí na druhou stranu. No. Ale... A teď ještě jednou. Ne. Jo. Ano. A to dáš, já to cítím. Už tady je house, já jsem poslední, kámo. Já měl takovou svou chvilku slavy, ty vole. Tak jdeme. Kámo, já normálně... Ale ne. Tohle to bylo hořký pád. To bylo moc blízko. Ti to trvá už ale na těch lehkej. Nedělej. Ok, pak si je mi líto, ale House mě vyhodil. Já myslím, že vám pomůžu. Jako já jsem si taky myslel, že to je spíš pomoc, ale... Já jedu teda narychlo, jo? Prostě to půjde nebo ne. Jako Vedry to dal narychlo? Ne, to chce fakt pomalu, kámo. Jo, Vedry, hezky. Ale to fakt dal rychle? Rysio? Radio, ty jsi to dal jako dvakrát rychle, jo? No Vedry, a pojď, a plnej! Pojď! Let's go! Pojď, baby! Tak, opatrně tady, yes, Vedry to dal! Barofrairis. Tak tady to je v podstatě primitivní. Tady jdeš přes rožky, tamhle párkrát skočíš a jdeš do cíle, no. A teď úplně slyšíš to ticho, jak tam jenom prostě ty klávesnice. Jak je to prostě, jako se neklidilo. Nebyl takhle jako napjatej. Buckstrix a House byli tento den poměrně neklidní. Do prdele! Co jsi říkal? Tak, to je vončo, finální wallride! Tak pojď. No, banger, tak jo, let's go. Tak jo, drž se nahoře toho wallrideu. Jo, musíš tady natajmovat ty vrtule. Tak, dobrý. A nesmíš zpomalovat. Jak zpomalíš, tak už tam nedostaneš. Prostě furt pulej. Okay. Tady to je prostě trošku random. Ta vrtule ti prostě musí vyjít. Yes, dobrý. A teď do středu. Nice! Let's go! Let's go!
Já nevěřím. Máš tu krásnou možnost. Pedri, prosím. Já ti gratuluju. Máš tu krásnou možnost. Máš tu krásnou možnost. Teď prostě jakoby máš v ruce tu zbraň nabitou. Ne, nemáš. Pedri, ty nejsi ten člověk, ty nejsi ten typ. Máš ji tam. Ty si nebudeš ti dřít do konce života. Máš ji tam. Já počkám ještě, ať si Maxilku užije jako to trpění a... A už je na wallride, už je na wallride. Hele, tak můžeš být fair a můžeš mu dát prostě jeden pokus na wallride. Jeden pokus? To mi přijde fair. Ale víš co, já jich víc nepotřebuju. Fakt? Aha, no tak to je dobrý. Tak Vedr, já ti řeknu, kdy mu začne jeho první pokus. A kdy mu skončí jeho první pokus. A pak už to je prostě jako na štěstí. Yes, totálně. Tak si, dám ti stejnou radu, drž se nahoře. No. Kolem vrtulí. Kamo, to nemůžu vědět. Nahoře kolem vrtulí. Tak pojď, jak se pokus vypadá. To spadlo. Počkej, spadlo. Musím se fyzicky dostat na tu zeď. No, že spadlo. A polej, a drž polej a nesmíš povolovat. Tak? A vrchní část. No, to je. No? Tak to ne, kamo. Tak právě první pokus doběhl. No ale jako pak se ber to pozitivně, budeš pak mít ještě 30 vteřin. To je pravda, to je pravda. No, děkuju. Jako zatím, teď když to dáš, tak to zvládneš. Jo, aha, jo. Ještě jeden pokus máš prostě. Máš, pojď. Vůbec bych se tím prostě nestresoval. Kamu, no. Jsem se dostal na další checkpoint, a už jsem určitě u cíle. No. A už to vidím. No, jo. Tak ani na tenhle pokus by to nevyšlo. Tohle byla GTA Crew, díky moc, že jste koukali, podívejte se na kanály kluků, jsou tam další videa. A my se uvidíme zase příště. Díky, čus. Čus.